Ahoj děti. Probíráme stranu nadepsanou C2. V prvním cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení. Tak nejdříve se podíváme na tohle. Poslouchejte kolegu. Slovo, které uslyšíte, rozdělte na slabiky a po slabikách mi to nadiktujte. Já toto slovo složím. Tak poslouchejte. Cizí. A po slabikách. Cí Výborně. Další slovo. Kácí. A slabiky. Složili jsme slovo kácí. Kouká. Diktujte mi po slabikách. Složili jsme slovo kouká, cena. Mm -hmm. Slovo cena, celá. Složili jsme slovo celá, couvá. Sou Vá. A ještě? Ruce. Nyní jsme složili slovo ruce. Tak tohle by vám šlo. A přejdeme na obtížnější. Je zde obrázek. Co dělá tato dívka? Mhm rozdělte tohle slovo na slabiky a nyní mi toto slovo nadiktujte po písmenech. Poslouchám. Dobře, a... A slyším to zase dlouze. Složili jsme slovo cáká. Jedeme dál. Hm, a po písmenech. Tohle slovo má jenom jednu slabiku. Pec. Co dělá ten pán s tou motorovou pilou? Slabiky a písmena. Pokud je něco dlouhého, tak mě to řekněte. Složili jsme slovo kácí. Pamatujete? Ne, deset. To by se nám sem ani nevešlo. Ale je to. Mhm. Cena. Mhm. Adiktuji. noc. Jo, tohle už jsme dlouho nečetli. Hodně stromů, takže je to. Dobře. Tady máme na obrázku. Poslouchám. I. o. Dobře, složili jsme slovo síto. Bezva, tak to by vám šlo. No a to poslední interaktivní cvičení si necháme ještě do následujícího videa.